Jubilejní 5. díl našeho mladého kulturního 14denníku o kinech a filmové tvorbě je tady. Já vás u něj vítám a doufám, že se těšíte na pořádnou nálož ukázek a zajímavostí, které jsme pro vás nachystali. Tak se nezdržujme a jak by řekl bratr Žižka, hr na ně! Svalnatý borec v neoprénu se štítem v ruce, pro kterého není zachraňování světa nic nového. To je druhý díl Kapitána Ameriky s českým podtitulem Návrat prvního Avengera. Modří papoušci, karneval a nedotčená amazonská příroda. To všechno navíc v pořádných barvách. Animovaná komedie Rio 2 nadchne každého. Vášeň mezi řádky je vyprávění o jednom z nejlepších a nejslavnějších romanopisců v historii, Charlesi Dickensovi a jeho tajném mileneckém poměru s krásnou Nelly. V tomto díle si zasoutěžíme i o lístky do kina a celou show zakončíme filmem o filmu Příběh kmotra o životě jednoho z nejznámějších tuzemských padouchů Františka Mrázka. Druhý díl Kapitána Ameriky je na světě, tedy vy ho můžete shlédnout od 4.3. Nemá ho na svědomí nikdo jiný než borci od Marvelu, takže zasvěceným je jasné, co je čeká, a nezasvěcené je nutno upozornit na to, že to bude vlna rvaček, výbuchů, nadpřirozených jevů a hlavně frajer v neoprénu, kterého se bojí všichni padouši. Anthony a Joe Russoové obsadili do svého filmu klasickou sestavu: Chrise Evanse, Scarlett Johansson a Samuela L. Jacksona. Ne, neměl. Steve Rogers, známější pod pseudonymem Kapitán Amerika, žije v ústraní ve Washingtonu a ani se moc nesnaží zapadnout do běžného života v současnosti. Přeci jen poměry se ve světě dost změnily od doby druhé světové války, kdy se zachraňováním světa začal. Poté ale dojde k útoku na jeho kolegu z agentury SHIELD a Steve postupně odhaluje obrovské spiknutí celosvětového významu. Zase je zapotřebí ukázat zloduchům, že nemají šanci. Ukazuje se, že i samotná tajná organizace SHIELD není tak svatá, jak by si někdo mohl myslet. Zneškodníme spousty hrozeb ještě než vzniknou. Myslel jsem, že trest přichází až po zločinu. SHIELD bere svět takový, jaký je, ne jaký by se nám líbil. Nešíříme svobodu, ale strach. Musíte se mít velmi na pozoru. Než začneme, chce si někdo vystoupit. Už na jaře byl jste pro lidstvo dar z nebes. Změnil jste dějiny. Potřebuji, abyste to udělal znovu. Rozplést pavučinu intrik, které ohrožují celý svět, pomůže kapitánovi i agentka Romanovová, neboli Černá vdova. Protivník ale není žádné ořezávátko, ba naopak. Winter Soldier neboli zimní voják se jen tak sám nevzdá. Kapitán Amerika, návrat prvního Avengera. Už brzy v kinech. Rio se vrací 10.4. do kin, takže seberte děti a užijte si v kině 101 minut zábavy a odpočinku u tohohle animáku. Ve filmu Carlose Saldanhy moc herců neuvidíte, ale za to uslyšíte. A kohože uslyšíte? Třeba Jesse Eisenberga, Anne Hathaway nebo Jamieho Foxe. V českém znění se pak v hlavních rolích těšte na Michala Holána a Jolanu Smyčkovou. Důležitý objev. V amazonské džungli jsme objevili modrého a ruška božkového. Nejsme jediní. Blue, Perla a 3 jejich děti. To jsou hlavní hrdinové téhle papouští komedie. Potom, co se rozhodnou opustit bezpečí města Rio de Janeiro, se ocitají uprostřed pralesa hluboko v amazonské džungli. Vzácní modří papoušci se nejenom vypořádávají se strachem z divočiny, ale dokonce zjišťují, že v panenské přírodě zas tak vzácní nejsou. Nemůžu uvěřit, že jsme je našli. Kdo jste? Kde jste se tu vzali? Hej, zpátky! Tati. Tati? Koukněte, já jsem děda! Velice mě těší, pane. Odteď mi říkejte dědečku. Děti, pomalu na dědečka. Říkej mi, pane. Pro zbytek rodiny je to sice skvělá zpráva, ale Rio si bude muset u rodiny zjednat pořádek. Jeho tchán je nebezpečný protivník, ale určitě ne víc než ďábelský kakadu Nigel. Blue, Jewel? To jsou mentolky, ty se jedí. No, hej, ne, celou krabičku, ne, vyndej to ze zobáku. Neskutečný. Pedra, Nika? Měli jsme všechno. Mohli z nás být legendy, teda už teďka jsme super mega husťáci. Chápeš, ne? Luise? Nazdar ptáku, zlom vás. To
to rozchodíš, příteli? Roberta, zůstanete u mě v hnízdě. Postavil jsem ho pomocí svalů a síly. Nigela a úplně novou Gabi. Já vám na to budu mezi tím kašlat. Funguje to jen, když to dělám já. Dobře, miluju tě. Je děsně pěknej. Rio 2. Zpátky, divochu. To je rozkošný. V kinech od 10. dubna. Charles Dickens svůj největší příběh prý nenapsal, ale prožil a právě to nám dokazuje další film. Ten se jmenuje Vášeň mezi řádky a spatřit ho na vlastní oči můžete od 10. dubna. Režie se ujal Ralph Fiennes, který si ve svém dílku i zahrál, a to po boku Michelle Fairley, Felicity Jones nebo Kristin Scott Thomas. And the ship was gone. Legendární spisovatel mnoha světových románů Charles Dickens. Kdyby tento muž napsal autobiografii, zapadla by přesně do kolekce jeho nezapomenutelné tvorby k dílům, která dobyla literární svět. You are an admirer of my husband's work? At the moment, I'm lost in Copperfield. Nellie has read every chapter twice. I am glad. Mistr se na vrcholu kariéry setkává s mladou krásnou dívkou, do které se vášnivě zamiluje. Celou záležitost ale musí držet pod pokličkou, protože poměry v Anglii v polovině 19. století nemanželské milenecké tajné páry moc neuznávají. Why are you up so early? I must go to London. Mr. Dickens, why didn't you tell us you were coming? The last minute impulse. Nejvíce je ohrožena samotná Nelly, Charlesova milenka. Ta musí volit mezi životem s romanopiscem, obtěžkaným manželkou a 10 dětmi a rizikem vyhoštění na okraj společnosti viktoriánské Anglie. If I may be of assistance in any way. Do you love him? He's married. That has not stopped him falling in love with you. More gossip in the London Diary? You must deny it. You cannot keep her a secret. Yes, I can. He cannot marry me. No, he cannot. There is an insanity to his behavior. You have been in every line I have ever read. You are part of my existence. To the last hour of my life, you remain part of my character. Everyone has their secret, and this is ours. 3.4. přichází do kin i dokumentární snímek Eugéniové. Je o lidech, kteří určovali, co je ve světě dobré a špatné, krásné a nebo zase ošklivé. Svým hodnocením dávali podněty k tomu, jaké trendy v přírodě umocnit a jaké zase naopak umlčet. Náš snímek využívá unikátních archivních materiálů, které produkovala ideologie lepšího zítřka. V ukázce uvidíte, jak si s jeho realizací poradil režisér Pavel Štingl. A 40 bláznů, celkem 437 asociálních živlů. A vypočítali, že těch 437 asociálních živlů bude stát společnost tolik, jako výstavba 140 činžovních domů. Idioten und Schwachsinnigen baute man aber Paläste und diese kranken Menschen waren gar nicht empfänglich für die Schönheit, mit der man sie umgab. Meziválečný Berlín byl nazýván evropským Hollywoodem. Významní filmaři té doby zneužili moderní techniky, aby zdeformovali tváře mentálně postižených do odstrašující podoby. Filmová propaganda zrcadlila obecně platnou představu krásy a zrůdnosti. Veřejné mínění vnímalo sterilizaci mentálně postižených jako nezbytný a přirozený zákrok. První zákon o sterilizaci méněcenných a asociálních živlů byl vydán v roce 1907 ve Spojených státech. Zákon umožňoval sterilizovat zatvrzelé zločince a duševně choré a v roce 1914 byl na podnět psychiatrů rozšířen na zloděje, recidivisty a alkoholiky. A v roce 1923 ho v Missouri rozšířili také na zloděje slepic černošského a indiánského původu, protože o zlodějích slepic běložského původu se soudilo, že mohou ještě nalézt cestu zpět a zapojit se do života společnosti usilovnou a uvědomělou prací.
A v roce 1929 byl sterilizační zákon vydán ve Švýcarsku a Dánsku. A v roce 1934 v Norsku. A v roce 1935 ve Finsku a Švédsku. A ve Švédsku zůstal v platnosti až do roku 1975. V Německu byl sterilizační zákon vydán v roce 1933, když se vlády ujali nacisté. Umožnili násilné provedení lékařských zákroků v dosud nevídané míře. Dámy a pánové, je tady opět naše famózní vyhlášená soutěž, na kterou se všichni těšíte. Dnes si můžete správnou odpovědí vysloužit lístky do kina Biocentral v Hradci Králové, a to na projekci Sametových teroristů, dokumentárního filmu o boji 3 hrdinů proti komunistickému establishmentu. Na projekci 25.4. dokonce zavítají i samotní tvůrci filmu. Naše soutěž se tentokrát liší v tom, že odpověď na otázku je ukrytá v následujícím traileru, takže oči a uši nastražte právě teď. Zkus skoordinovat ten kříž s tím cílem. Já se bojím. Neboj se. Chcel som využiť tribúnu do vzduchu pred 1. májom. Tribúnu do vzduchu? No, v 84. roku. To bol taký život komunistický. Každý z nás má zkrátka možnost pochopit, že i on, byť by byl sebebezvýznamnější, může změnit svět. To pro tyhle chlapíky rozhodně platí. Stano, Fero a Vladimír mají společné dvě věci. Byli součástí aktivního odporu proti komunistické moci v době normalizace a taky si všichni vysloužili vězení podle paragrafu 93 o teroru. Učíte někoho diverzní činnost? Ano. Je to muž nebo žena? Všichni tři vypráví své příběhy, jak se pomocí zbraní snažili tvrdou realitu komunistického diktátu zlomit a změnit život v někdejším Československu. A taky o tom, co vlastně dělají dnes. Milujete ji? Ne. Vladimír Hučín byl v Žaláři hned několikrát, hlavně za ničení reklamních poutačů. Stanislav Kratochvíl chtěl v noci před 1. májem vyhodit do povětří tribunu stadionu připravenou na oslavy svátku práce. František Bednár připravoval bombový atentát na prezidenta Husáka a doufal v rozpoutání protikomunistické revoluce za pomoci CIA. Samozřejmě dneska jsou to bisty a zítra to bude něco jiného. To uvidíš sama. Určitě jste sledovali pozorně, takže odpovědět na naši otázku pro vás jistě bude hračka. Pokud tedy chcete vyhrát lístky na Sametové teroristy 25. dubna v Biocentrálu, tak nám napište, podle jakého paragrafu byli protagonisté odsouzeni k vězení. Je to za A 93 nebo za B 39. Své odpovědi posílejte na mail soutěž@vctv.cz nebo prostřednictvím zprávy na facebookovou stránku Filmový nářez, kde se o soutěži dozvíte více. Hlasovat můžete do pondělí 14. dubna a následující den si v premiéře dalšího dílu vyhlásíme 3 vítěze, kteří si odnesou každý 2 vstupenky. V královéhradeckém kině Biocentral se konal 16. ročník filmového festivalu o lidských právech Jeden svět. Ani my jsme u něj nechyběli a tak vám můžeme ukázat, jak to tam vlastně vypadalo. Jeden svět jde s královéhradeckým centrálem ruku v ruce už 2. rokem. 4 dny se tady nedělo nic jiného, než koukalo na dokumenty o lidských právech nebo přírodě. To vše podpořeno ještě vystoupením řady tvůrců a diskusemi o filmech. Letošním společným tématem snímků bylo téma práce. To bylo takové téma nosné, díky tomu jsme vlastně vybírali i film na zahájení, kterým byla dokumentární komedie o práci s chutí do toho.
A pak ty další témata samozřejmě souvisely s těmi lidskoprávními tématy, jako jsou závislosti, šikana, lidská práva, porušování lidských práv. Nenadarmo se tak na druhé straně jako zavírák festivalu objevil i film o závislostech a práci tabákových společností s názvem Mých posledních 150 000 cigaret režiséra Iva Bystřičana. To opustil budovu. Jinak co? Espresso a cigareta v podstatě obsahují všechny potřebné živiny pro člověka. Budou chuť. Na jeho promítání nechyběl ani sám autor, takže se ho diváci v panelové diskusi mohli zeptat na cokoliv, na co při natáčení snímku přišel. Kromě toho, jak se staví naše zem ke kuřáctví, řešil i například záludnou otázku, proč vlastně kouříme. Kouříme, protože kolem nás kouří spoustu dalších lidí a kouříme, protože si nemyslíme, že jednou budeme závislí a kouříme, protože si myslíme, že zrovna nám se všechny ty možné nemoci vyhnou. Na své si tady přišel každý, a to díky bohatému doprovodnému programu. Doprovodný program jsme připravovali jakoby v rámci kontextu těch snímků toho daného dne. Asi bych vyzdvihla hlavně třeba úterní program, kdy jsme promítali dokumentární snímek Projekt Příroda, který vlastně měl, nebo takový účel jeho byl donutit děti vyjít od televize a od tabletů do přírody. A tak jsme si ve Dvoraně připravili pro ně program, kde mohli poznávat stromy, poznávat zvířata ve spolupráci s Muzeem východních Čech a také mohli sázet s námi různé bylinky. Na jeden svět mě přivedlo, že mě zajímají tady ty témata, zajímají mě lidský práva a tady na jednom světě jsou vždycky úplně skvělý filmy. A stejně to bylo i letos, že ty filmy byly zajímavý, přínosný, že vždycky jsem se nad tím mohla zamyslet. A bylo to i dobrý, že se tady sešli skvělí lidi, takže jsme to mohli vždycky po tom filmu probrat a docházeli jsme zase k dalším zajímavým myšlenkám. Jelikož jsme studenti medicíny, tak vlastně ten trh s orgány pro nás i byla zajímavá věc, kterou jsme mohli vidět. Zajímavé pohledy vlastně i v tom filmu. A já myslím, že nás to asi obohatilo všechny, že myslím, že mluvím za všechny. Zase jsme si vybrali jedno téma, které nás opravdu zajímá. Vezmeme si, jako zpracujeme ho úplně a nejsme zahlceni jako spousta tématy. Byli jsme zatím na jednom filmu a chystáme se ještě na jeden. No a nám se to taky líbilo a už se těšíme na další ročník. Pokud jste Jeden svět v Hradci nestihli, můžete to ještě dohnat v dalších městech. Ve východních Čechách třeba od 9. dubna v Ústí nad Orlicí. Transcendence je film o splynutí člověka a počítačové techniky v jeden celek. Navíc v něm uvidíte Johnnyho Deppa a to se vyplatí. Kevin Costner se v akčním trháku 3 dny na zabití ukáže, co by umírající agent tajné služby, který výměnou za experimentální lék musí splnit jeden poslední úkol. Další akrobatické eskapády mezi mrakodrapy v podání pavoučího muže, to je The Amazing Spider-Man 2. V příštím díle také uvidíte film o akčním filmu Pacific Rim. In 3, 2, 1. Peníze, peníze a zase jenom peníze. O nic jiného tady přeci nejde. Hlavně je pořádně naškudlit a to za každou cenu, i za cenu životů nebo zdraví ostatních. O vzestupu a následném pádu Františka Mrázka, jednoho z největších mafiánských bosů naší země, pojednává film Příběh Kmotra. My se podíváme, jak se tahle pecka o šedé eminenci české politiky natáčela. Tak místo, aby ho vedli jako pachatele, tak ho tady ještě vychvalujou. Já jsem ten film začal připravovat vlastně už před filmem Lidice. Celkem to budu slavit teďka 5 let, co jsem na té práci začal. František Vedral. Na první pohled vypadá jako spořádaný občan, který se plně věnuje své rodině. Ale ve svých 31 letech je vycházející hvězdou podsvětí a špičkou mezi pražskýma vexlákama. První impuls byl článek v časopise, který pojednal o tom, že František Mrázek prodal židovský náhrobní kameny jako dlažební kámen. A to pro mě byl tak silný jako filmový obraz, že jsem si říkal, že to musím udělat. Bacha, bacha, chlapi, ať to nepadne. Zbláznili jste se? To jsme si nedomluvili. Já věděl, co tady děláte, tak na to v životě nepřistoupím. Tohle je americký lék, který se u nás nikdy nedá sehnat. První, kdo se ozval s nabídkou financování, byl člověk, který patřil k těm strukturám a nabízel, že ten film pomůže zafinancovat.
což jsme teda odmítli, ale ukázalo se, že ten film postavit jako finančně na nohy bude obtížný, protože řada lidí neměla příliš radost z toho, že ten film vzniká, a během natáčení jsme dostali dopis od právníka Ivana Langera, kde se Ivan Langer velmi důrazně ohrazuje proti užití svého jména v našem filmu. Bylo to pro nás jako překvapením a jsem zvědav, co to ještě přinese. Já si myslím, že ten příběh je nadčasový, že je zajímavý v tom dobovém zasazení přerodu jedné společnosti z komunismu do kapitalismu, ale současně vypráví o věcech, které tady byly a které tady bohužel vždycky budou. To znamená, že ta věc, myslím si, netrpí tím, že by přestala být aktuální. Bohužel teda. Při natáčení filmu jsme prošli taky řadou akčních scén. Probíhá tam jako velmi atraktivní zásah, který je postavený na skutečné předloze, zatýkání vlastně helikoptérou na jedoucí auto, tak jak se to stalo Starkovi. Sešli jsme se tady kvůli privatizaci. My se jí chceme zúčastnit a vidíme v ní velikou příležitost. Viď? Celý for je v tom získat rychle co nejvíc těch kuponových knížek. Když dostaneme od každého člověka jeho plnou moc a budeme jich mít dost, můžeme skoupit jakýkoliv akci. Lidi jsou blbí. A když jim tady ty knížky slíbíme pár tisíc, tak nám urvou ruce. Úplně od začátku jsem věděl, že Kmotra hlavní postavu musí hrát Ondra Vetchý. Říkal jsem si, to je přesně poloha, kterou on by dokázal perfektně naplnit. Teda Fando, řeknu ti, co jsem byl tady naposled. Tak to tady kurva prokouklo. Jo, prokouklo. A jeho protihráčem je Lukáš Vaculík. Pamatuju si, že bych hrál někdy postavu někoho žijícího. Takže tohle je vlastně možná takový největší jakoby zkušenost, největší moje v tom, že něco točíte a většinou si vždycky představujete, jak ten člověk, který ho hrajete, asi vypadal, jaký asi byl, jak asi přemýšlel, co asi cítil, co se asi odehrálo předtím. Na celém tomhletom vlastně příběhu překvapuje ta míra a ta intenzita, kam až to všude vlastně jakoby může sahat a kam až to může zapadat. Žena se se mnou rozvedla a kluk žije s ní. Tak to vidíte. Udělal byste líp, kdybyste svůj čas a energii věnoval své rodině. Pravidla existují. Jenom se musí dbát na to, aby se dodržovaly. Lukáš Vaculík vytvořil takovej protipol proti tomu jako nervnímu Ondrovi, který vlastně do těch věcí jde s obrovskou energií. Uber smrte, nebo ti dám červenou kartu jako ty bábě. Ser na to, Fando, ser na to. Tak si do toho šlápnul. To si ty, co tady děláš? Hraje tam Vica Kerekeš, hraje roli novinářky. Co za to chceš? A ta její role vlastně je jako zajímavá v tom, že ona se vlastně jako nějakým způsobem zblíží s oběma těma protipólama toho filmu. Jako je to člověk, který umí velmi citlivě hrát očima, je to prostě citlivá bytost a myslím si, že je to takové jako okrasa toho filmu. Smrt jejího kamaráda, novináře, jí přinutí k tomu, že se prostě aktivně nějakým způsobem zapojí do toho pomoct tomu policajtovi. Je to takový překvapení lesa. Ale pak už ten krok ty jdeš tudy, tady než vycházíš, tak to vyjdeš, ale jako ty můžeš, jo, a 74 po druhé. No. No jiná, co si přete? Jste pan Smetana? Jedná se o ty věci okolo pana Vedrala. Aha. No, já mám od něj pro vás takový vzkaz.
A to je vše, přátelé. Dnešní filmový nářez končí. Uvidíme se zase u premiéry dalšího dílu. Hlavně nezapomeňte soutěžit a sledovat naše facebookové stránky Filmový nářez. Mějte se hezky a nashledanou.